Ahoj, jsme sourozenci? Nebo pár? Dneska budem podle fotek hádat, jestli jsou na fotkách sourozenci anebo pár. Našli jsme si Instagram, na kterém je spousta fotek možných sourozenců nebo párů. Pokud to nechápete, pochopíte to v průběhu. A aby to bylo tematicky, tak jsme si s Radou vzali naše couple ponožky. Radě má SpongeBoba a já mám tady Garyho, protože máme SpongeBoba oba rádi. Dneska chceme 3500 lajků! Jdem na to! Ježiši! Máme tady první pár. Jsou někde v buse a objímají se trošku jako... Objímají se trošku jako... teda sourozenci. Bych taky řekla, že to jsou sourozenci. Jako přijde mi jako já nevím. Prostě to tak na mě působí tak sourozenecky. No, že to je takové jako, že se nesmějou tak, že se mají rádi asi. Ale za to tak může působit. Za mě zkusím říct, že to jsou sourozenci. Já to taky říkám, no. Taky tak schválně, jo? Schválně. Dating! Yeah. Co? Ne, hned první mám to špatně. Počkej, to je divný, ne? Okej, tak prej, že to umíme, no. Tak. Tady jsou někde asi po maturitním vysvědčení nebo po nějaké univerzitě, nevím, jak to mají v Americe. A já si myslím, že to jsou dating už. Já si taky myslím, že to jsou. Ale to může být úplně blbost. Ale zase to bude nějaký chyták. Protože tahle stránka je jakoby známá tím, že tohle dělá, že jo, takže... Mně to říká, že tohle bude dating, ale já mě fakt taky. Mě to nedá. Já možná dating. To risknu a řeknu taky dating. Sibě. Ne, ježiši, ne. My jsme špatní, Terry. 0-2 oba dva. Takže jo, tady máme tenhle páreček. Krásný páreček, doufám, že to bude páreček. Jako já nevím, ale tohle... To je siblings. Všechno, tak to... Tak já řeknu dejty. Jsou to teda sourozenci, za mě. Za mě spolu chodí. Jdeme? Jo! Jo! A to je divný, to nejde poznat. Ještě dáme vsuvku. Jo, jinak tyhle náramky, tyhle krásné rámky můžete najít dole v popisku, anebo tady nahoře kartách, takže se určitě přidejte do netupíří rodinky. Tak jo, jdeme dál? Jo. Tak jo, mám tady krásný, nevím, sourozence nebo páreček. Podle mě sourozenci. Já říkám zase sourozence taky. Já říkám předtím. Sourozence. Tak jdeme? Dejte. Doprčit, hej, ale... Musíme víc přemýšlet. Asi jo, ale zase já nechci okecávat furt každou fotku 10krát. A oni jsou vůbec podobní zas. Jsou mega podobní. Jsou hrozně podobní. No dobře, tady ty oči jsou tak stejný, že já nevím. Ale právě ty oči jsou tak stejný, že budou prostě dating zase. Ty oči jsou tak stejný, že musí být dating, protože to je obvious. Ne, já myslím, tak řekni dating a řeknu no, si... No tak jako chodí spolu, prostě chodí spolu. Ne, já myslím, že jsou... Co? To je prostě, musíme na to jít jinak. Dobré, je to 1-1 konečně. Dobrý, dobrý, tak jdeme dál. Siblings. Jo, zkusíme. Zkusíme. To jsou sourozenci. Co? Kámo, ale... Já jsem, hej, ale to není možný, já jsem 3krát po sobě řekla sourozenci a pokaždé to bylo dating. No tak jdeme dál, prostě to je divný. Jdeme zkusit dál. Oni jsou podobní. Já řeknu, já mám... Prostě sourozenci. Já mám chuť říct dating, ale vím, že to bude špatně. Tak ale já nechám, že teda spolu chodí. No, ale to jsou... Musí získat body. To zvládneš. Proč jsou tak podobní? To je blbost. To je strašně... To je dating, ale vypadá to... Ne, tyhle... Já říkám siblings. Tyhle jako jsou oni určitě, jsou mega podobní. Oni jsou stejní. Oni mají stejný tvar. Jako pro mě. Podle mě, za mě to víte jsou co? Sourozenci. Já, sourozenci tady a já dám prostě, že spolu chodí. Zkusíme? Okay. Prostě, mi, ale to není možné. Já ani tak podobná nejsem se sestrou. Ale víš, co mi přišlo, že to je dating? Jako já vím, že teď možná jako si to říkám v hlavě, ale říkal jsem si to i předtím, že on, jak se nahnul, tak takový typ člověka jo, existuje. A... V tom, že prostě, pojď já vás vyfotím, někdo řekne, nějaký třeba jo, jasně, jeho, ne, to jeho, to... určitě jeho mamka ho vyfotila. A on prostě přišel a ona tam jako stála, jo, on tak jako to přišel slušný, jako... Jo, jo. Já bych to taky tak udělal, víš co? Jako asi, jo. Takže proto jsem si myslel, oni jsou jako ultra podobní. Jsou mega, ej, ale ty vedeš 3-1. Jak se to stalo? No, jdeme dál. Jdem dál. Jdem dál. Jdeme ještě pár. No... Počkej, ukáž. To je siblings. To jsou sourozenci. To je taková ta fotka. Jo, taková ta, já dám taky siblings. Tak zkusíme? Ale bez tak to bude dating. Yes. To je... Kamo, ale to není proč se tak fotí? Hej. Proč se tak fotí? To je úplně takový jako... No, tak si vyfoťte, ona se tvaří jako... On. Takový jako... Já se úplně snažím být v klidu. A nejde mi to. Tak pojď dál. Já už se bojím cokoliv říct. Ale proč by se takhle fotili sourozenci? Řekněte mi to, oni to budou možná sourozenci. Jsi ještě s rukou. A ta ruka je tak... Počkej, pojď to zkusit a podle toho to poznáme. Ne, on se drží za svoji ruku, aha. Jo, za svoji. On je jenom takhle.
a takhle, a to jako... Jako třeba segra se má ráda, no? Já bych se taky takhle vyfotila se segrou asi. Já řeknu, že to jsou siblings, ale jestli to nebude, tak fakt... Tak já taky, já řeknu sourozenci. Taky říkám. Počkej, tu mají víc fotek. To je jedno, ne? Ale proč jsme to řekli vůbec, když jsme věděli? Proč jsme to řekli prostě? Proč jsme řekli siblings, jako možná řekni? Hej, ale my jsme úplně špatní. Já ani nevím, koliká ta je fotka. Počkej. Takže z 10 máme dohromady 4 body. Ale jako, to není špatný. Je to špatný. No jako je to méně než polovina, ale není to zase tak zlý. Bože, já si budu říkat to druhý, co si myslím. Tak zkus. Já si myslím, že to jsou... Já nevím, asi, to nejde říkat. Jenže já furt dělám dokola sourozence a mě zatím ani jednou nevyšlo. Já dám dating. Já si myslím, že to jsou siblings, takže dám taky dating. Já dám, že spolu chodí a tedy teda, že jsou sourozenci. Ne, já jsem řekla dating. Já jsem řekl. Ale já jsem řekla, že dám taky. Tak jo. Pak si počkej. Jako napsali Downton, co? Datung? Počkat, takže datung. Datung, takže jako máme oba dva bod. Oh, dím. To jsou staří takový... Kámo, podle mě spolu, dating. Spolu, jsou kámo, spolu. Je to dating. Jsou spolu. To je... NE! To... Ale... Poslední tři, jo? Jo. A pojď se teď snažit, teď traje hardit. Já se snažím celou dobu. Já budu vybírat úplně nevím na čem. Takže tohle, jsou podobní, ty úsměrem. Že ty dáš dating, já... dám dating. Asi sourozenci zkusím. Nice. Jo! Nice, takže spolu 4, chodí. 4-3, ale jako prohrávám. Chodí spolu. Ale už jenom o jeden bod. Jdeme dál? Vezmeme to rychle. Segra se fotí s bratrem. Dating, já říkám zase dating. Segra se fotí s bratrem. Yes! Oh my god! Ježíš, tak to už nemám šanci. Máš? Aha, nemáš. Dám ještě jednu, aby se aspoň cítila dobře, když to uvolím. Tak jo, pojď. Jako oni jsou cute, oni budou dating, protože, nebo to je fakt jako dobrá segra, dobrý bratr. Já si myslím, ale že to je dating, protože jako neznám moc sourozenců, kteří by šli na stejnou školu, jako takhle. Ale zase, tohle vyfotili mamce takovou fotku, že jsem tak jako vyculení. Já dám asi dating zase. Tak já jsem taky dal, takže to dám. Oh, jo, ale máme to dobře. Tak to je dobrý, ale jako zvláštní, no. Tenhle Instagram se jmenuje teda ještě jednou sibling or dating prostě. A fakt si to zkuste sami, je to těžký, zkuste si to třeba s někým, s nějakou kamarádkou, kamarádem. Je to fakt super věc a my jsme sami fakt skoro nehádali. Z kolika fotek máme kolik? Z 15 fotek, já mám 6, dobře, a tady má 4 dobře z 15 fotek. To je špatný. Jako tady jsou naše body. Ne! Aha. Ježíš! Sorry! Tak jo, a to je konec videa. Doufám, že vám to aspoň trošku zvedlo náladu a doufám, že jste hádali s náma. Schválně napište, ale popravdě, kolik jste jich vy měli dobře, ok? Popravdě. A nemusíte se stydět, já jsem měla 4 z 15. Tak jo, mějte se hezky, užijte zbytek dne a já si žiju u dalšího videa a 3500 lajků a merch. Učit prosím.